Už si dáváš dokupy? Paráda. Kdo jsi a kde to do hajzlu jsem? Drž hubu, všechno se dozvíš. Okamžitě mě rozváž. Pomoc! Říkal jsem ti zavři tu svou nevymáchanou držku! Vybral jsi špatného člověka. Ty asi nevíš, kdo je můj otec. Jsi ve velkém maléru. Tobě to asi nedochází. Nejseš tu náhodou. Když budeš spolupracovat, nic se ti nestane. A pustím tě domů. Ale budeš dělat, co ti řeknu. Hej. Nepotřebuješ mluvit. Jsi tady jen a jen kvůli tvýmu otci. Tady máš papír. A tušku. Napíšeš mi tatínkovo číslo. Rozumíš? Přijde ti to vtipný? Fajn. Ahoj, jsi tu na čas, tak co, neskočíme na jídlo? Jasně, třeba? Tati. Tak jo. Baví tě to takhle? Já mám furu času. Hele, já ti žádný číslo nedám. K čemu potřebuješ mýho otce, stejně ti nepomůže. A když mě zabiješ, tak žádné číslo nedostaneš. Nezabiju tě. Neboj. Ale bude tě to kurevsky bolet. Ne, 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 hej, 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 jo, dobrý, dám ti to číslo. Hodnej kluk. Píš. Prosím, u telefonu Antonín Svoboda. Mám vašeho syna, pane soudce. No já zase mám vaši dceru.